Dalším přednášejícím je doktor Miroslav Brož z Matematicko-fyzikální fakulty z jeho astronomického ústavu a jeho přednáška je na téma vznik prvních hvězd. Děkuji za slovo. Tak já jsem si tady tak nějak preventivně sepsal ty nejdůležitější údaje o prvních hvězdách. Především je třeba přiznat, že ty hvězdy jsou zatím hypotetické, že si o nich myslíme. Prý by měly být teda první hvězdy ve vesmíru, označujeme je jako populace 3. Měly by prý mít nulový obsah těžkých prvků, neboli jak říkáme v astronomii kovů, označujeme to tady Z rovná se 0, což vede k tomu, že ty hvězdy mají horší ochlazování, což je důležitá věc, protože obvykle se u hvězd říká, jaký mají zdroj energie, jo, jak se zahřívají, na tom nesejde. U hvězd je podstatné, jak se chladí. A ještě to dneska uvidíme, jak je to strašně důležité. Prý by měly být velmi hmotné, něco mezi 60 až 300 hmotnostmi Slunce, a prý všechny zanikly jako supernovy, konkrétně teda supernovy, kterým říkáme párové, způsobené produkcí párů, anebo párové pulzační. Ale je třeba přiznat, že nebyly přímo pozorovány. A tomu přesně odpovídá druhý slide. To je on. Protože vlastně není co ukázat. Jo? A když jsem si tohle uvědomil, tak to jsem si říkal, to je na ukončení přednášky a jdu domů. Protože přece se nebudu zabývat něčím, co zatím nikdo nikdy nepozoroval. Jo? Ale neodejdu, protože přeci jenom jsou nějaké nepřímé indicie toho, že ty hvězdy musely existovat. Než k ním přistoupím, tak jsem si tady na stroji napsal takovou jenom přehlednou tabulku o tom, jaké populace hvězd vlastně ve vesmíru se dají rozlišit. Z takového globálního hlediska rozlišujeme populace římská 1, římská 2, římská 3. A ty se liší tím, že teda stáří jde takhle doprava, vidíme, metalicita, to je ten obsah těžších prvků, takhle doleva. A potom ty hvězdy jsou často v takových jako skupinách a ta skupina hvězd se může lišit třeba momentem hybnosti, to je to, jestli se ta skupina otáčí, pokud má teda velký moment hybnosti, to je pak populace 1, anebo skupiny hvězd populace 2, ty mají naopak malý moment hybnosti. To je třeba případ takových nějakých kůlových hvězdokup nebo eliptických galaxií, kde se často vyskytují, nebo galaktické výdutě. A dá se to poznat i observačně, když třeba pozorujete nějakou galaxii z dálky, tak podle disperze rychlostí, která zase jde takhle doprava, že mají populace 2, má obvykle větší disperze rychlostí. Vyskytují se teda často v disku, populace 1, v rotujícím disku anebo v otevřených hvězdokupách, populace 2 v halu nebo ve výduti galaxie nebo v těch eliptických, vykazují takové jako kmitání přes střed, není to žádné obíhání kolem dokola, takové kmitání, a v kulových hvězdokupách je najdeme. Populace 3 je moc zajímavá v tom, že ty hvězdy jsou sami. Těžko potom pro ně určovat nějaký moment hybnosti. A nejsou v žádných hvězdokupách. Tím se jako dost dramaticky liší od těch předchozích dvou. Asi nejsilnější nebo nejbližší věc, kdy můžeme říct, že byly pozorovány nějaké objekty, které by mohly být těmi hvězdami populace 3, je pozorování jedné specifické spektrální čáry, konkrétně Lyman alfa. To je spektrální čára vodíku na 121 nanometrech. Dá se i připravit jako filtr, který předřadíte před detektor a můžete si vybrat přímo ty fotony, které by vyzařovaly objekty na téhleté vlnové délce. Ale musíme to udělat šikovně, protože pokud chceme pozorovat objekty v kosmologických vzdálenostech, tak oni nebudou tady na té vlnové délce 121 nanometrů, ale protože chceme pozorovat zdroje na velkých rudých posuvech, někde mezi 6 a 7, v období, kdy, jak pan profesor mluvil o rejonizaci vesmíru, v období, kdy probíhala rejonizace, no tak si musíme odpovědět svým způsobem posunout i tu vlnovou délku. Tady máme vztah pro tu, kterou potřebujeme, 1 plus z krát lambda. Vychází mi tady 924 nanometrů a pár nanometrů šířka. A tady je snímek.
Tohle to je malý výřez ze snímku, který pořídil Subaru pomocí SupremeCam. Byl to objekt vytipovaný pomocí evropského přehlídkového dalekohledu Vista. Říká se mu CR7, nebo jako Cosmos Redshift 7, a je to nejsilnější emiter, nejsilnější zářič tady těch fotonů Lyman Alpha, který se dá najít na tomhle tom rudém posuvu. Vidíte, že opravdu tady okus vedle ve vlnových délkách už je mnohem slabší, a stejně tak na těch sousedních vlnových délkách mnohem slabší. Je to opravdu velice slibný objekt. Pravděpodobně za ním by mohly stát první hvězdy. Spektrum toho objektu, které pořídil buď to VLT pomocí spektrografu X-Shooter nebo Keckův dalekohled pomocí spektrografu Deimos, máme tady. Vidíme tady přímo profil té čáry Lyman Alpha, jak krásně vystupuje pro ten zdroj. A tady si je důležité všimnout, že ta čára je opravdu uzoučká. Jako na poměry ve vesmíru je úzká, má šířku nějakých odpovídající šířka v rychlostech, je teda 266 km za sekundu plus minus 15. Čiže známka toho, že vzniká na nějakých objektech, které jsou jako relativně klidné, prostě není to nic explodujícího, jako explodující hvězdy, jo, nebo nějaký horký expandující plyn. Musí to být něco, co prostě je třeba otáčející se hvězda, jo, nepříliš nějak divoce se pohybující. Takže to, že je ta spektrální čára úzká, je skvělé. A navíc vidíme ještě druhou spektrální čáru, kterou máme tady. A to je čára odpovídající heliu 2, neboli jednou ionizovanému heliu, což je zase důležitý indikátor pro horké hvězdy. A tady ta čára je ještě užší, což je prostě opravdu jako důležitý důkaz toho, že to je něco normálního, nějaký normální prostě stelární objekt. Je teda pravda, vidíte, jak silný důkaz to je. Jo? Tady máme asi tak 4 pixely toho spektrografu. Tady je úroveň šumu, jo? A my jsme tak asi nevím, několik šumů nad tou pozadějovou úrovní. Jo? Takže na téhle té úrovni jako to je potřeba věřit. Je to hrozně obtížné měření. Právě k tomuhle by mohl sloužit James Webb. Jo? Třeba k přesnému měření spektroskopie tady těch objektů. Tak. Je teda pravda, že hvězdy populace 3 nejsou jediným možným zdrojem. Mohlo by zatím stát aktivní galaktické jádro, ale to by obvykle mělo mít velkou disperzi rychlostí. Potom by emitovalo taky rentgen, rádio a nejspíš by tam měly být také nějaké metalické čáry. Oni tím spektrografem zkontrolovali, že tam není nějaký les metalických čar od nějakých těžších prvků. Stejně tak Wolfovy Rietovy hvězdy, ty byste poznali zase podle velké disperze rychlosti, oni mají silný hvězdný vítr a taky, protože ten plyn uniká z atmosféry, tak profil spektrální čáry potom vypadá podobně jako u hvězdy P Cygni, má takový jako vrchol a takový jako, je taková emisně absorpční ta čára. A podobně, kdyby to byly černé díry s akrečním diskem, tak bychom měli buď to malou emisi, nebo příliš široké čáry. Tady je ještě jednou ten samý objekt, CR7, ale pozorovaný Hubbleovým dalekohledem, kamerou VFC3, která v práci teda Sobrala et al. 2015 ukazuje, že ty objekty jsou tam celkem tři a emitují každý na trošku jiné vlnové délce. Je třeba přiznat, že rozdělení energie, které vidíme tady, to je celé spektrum vlastně blízká infračervená a tady vzdálená infračervená oblast v mikrometrech, takže se nedá popsat jednou jedinou populací. Nemůže to být čistě prostě populace hvězd 3, protože to pozorované spektrum se dá vysvětlit pouze kombinací několika příspěvků. Musí tam být kromě těch hvězd populace 3 ještě nebulární kontinuum, to je nějaký horký mezihvězdný plyn. Taky nějaké metalické hvězdy jsou potřeba, protože ty přispívají k tomu záření v té dlouhovlnné oblasti, kde by už hvězdy populace 3 svítit neměly. Taky tam musí být nějaká mezigalaktická hmota a samozřejmě k tomu přispívá, je tam jako implicitně kompenzovaná, přidaná extinkce od mezihvězdného a případně mezigalaktického prachu. Čili tohle bych považoval za jedno jako z nejprůkaznějších pozorování, takových nejpřímějších pozorování, kterých byste mohli ty hvězdy populace 3 vidět.
teď mě dovolte chvíli strávit nad tím, jak by ty hvězdy populace 3 měly vzniknout. Samozřejmě na to potřebujeme nějaký matematický aparát. My používáme Abel a spol. 2002, použili numerické řešení hydrodynamických rovnic, ale musí přitom čelit celkem čtyřem problémům, které jsou opravdu jako neobvyklé pro jako člověka, který by pracoval v obvyklé stelární astronomii, tak jednak je potřeba to zkoumat včetně celého gravitačního kolapsu. Jo? Ten kolaps, to je jak hraní si se zápalkama, je to reaktivní látka. Když si prostě hrajete se sirkama, tak vám to může explodovat a můžete ten kolaps obrátit v explozi. Jo? Takže je potřeba vyřešit tenhle problém včetně té padající látky. Za druhé, v tom raném vesmíru, o kterém mluvíme, tak vlastně do dneška převažuje chladná temná hmota a to je ta, která vytváří potenciálové jámy. Tam je tvorba hvězd spojená přímo s kosmologií. Jo? Dneska už třeba, když vzniká hvězda v naší galaxii, tak je to tak nějak jedno, protože vzniká na malé škále a rozložení temné hmoty v kosmologických vzdálenostech vás neovlivňuje, protože normální látka už je skolabovaná. Ale tohle to je první látka, která by měla skolabovat do hvězd. Jo? První baryonická látka. Takže tam samozřejmě záleží na tom, jak vypadá vaše potenciálová jáma. A ta je daná rozložením temné hmoty. Tam prostě opravdu přímo souvisíme s kosmologií. Třetí problém je rozlišení. Tak když máte rozlišit kosmologické struktury a zároveň teda říct, jestli ta hvězda vznikla nebo ne, tak potřebujete mít rozlišení na 10 řádů ve velikostech. Jo? Potřebujete mít zlomky astronomické jednotky až po stovky milionů světelných let v souhybné vzdálenosti, tak na to je potřeba použít speciální numerické techniky, jako třeba adaptivní zjemňování sítě do třeba těch 10 úrovní, aby jsme byli schopni vůbec tu věc simulovat. No a čtvrtý problém jsou rázové vlny, které v takovýchto systémech vznikají. Na to dneska existují třeba Riemannovské řešitele, které jsou schopné ty rázové vlny zachytit a správně popsat, aby nevznikly nějaké nepříjemné divergence z velkých gradientů při těch počtech. Tak já jsem řekl, že obecně používáme hydro, ale vždycky je potřeba říct, protože to teprve určuje ten problém, kde se bereme počáteční podmínky a okrajové podmínky. Že ano. To prostě určuje to, co jsme schopni spočítat. Tak, a taky, jaké teda jedno zajímavé řešení nám vyjde. Tak počáteční podmínky jsou pro nás naštěstí hrozně jednoduché tady. A to proto, že se na velkých redshiftech, jako je Z100, dají předpokládat fluktuace, které nezávisejí na škále. To znamená, ať už jsou to teda kosmologické nebo mikroskopické škály, tak to spektrum těch fluktuací můžete vzít ploché. Je to nejjednodušší možný předpoklad, který můžete udělat. Ne, že by jako to bylo garantováno pánem Bohem, že to tak je, jo? Ale prostě zkusíte něco spočítat tady s tím jednoduchým předpokladem. Vychází se z toho, že všechny ty fluktuace jsou nějakého původně kvantového jako původu. A co se týká okrajových podmínek, zase máme jisté štěstí, protože ten vesmír je tak nějak si sám sobě podobný. Je nekonečný, ale existuje nějaký charakteristický rozměr v tom vesmíru, že když vezmete jeho krychly, tady teda v souhybném rozměru vzali 128 kiloparseků a tady tu druhou krychli, takže tam jsou ty věci podobné. Stejně jako v té třetí krychli a stejně jako v té krychli, která je tamhle blízko minus nekonečná. Tak to by potom, zase to obrovsky zjednoduší ten problém. Nemusíte simulovat nějaký jako velkoškálový vesmír, ale přece jenom těch 128 kiloparseků v souhybné vzdálenosti je dost. No a pak ten problém musíte diskretizovat nějak šikovně. Autoři, ten Abel a spol, použili tady 10 na 8 buněk na začátku, 100 milionů buněk v té výpočetní síti, tehdy to byl jako obtížný výpočet, a potom musíte rozhodnout, kde teda tu síť zjemníte. Tak oni se rozhodli pro zjemňování, pokud hustota vystoupí výš nad úroveň té počáteční hustoty, anebo aby rozlišili dostatečně pečlivě Jeansovu délku. To je vzdálenost, na které typicky probíhá gravitační kolaps. Kdyby mohl proběhnout gravitační kolaps, tak tam musíte samozřejmě dávat na ten výpočet větší pozor a udělat tam více buněk. Tak, no pak, protože to je hydro, tak vždycky musíme zahrnout všechnu důležitou fyziku. Ta, která není důležitá, tu si můžete nechat doma, ale ta, která je důležitá, je sepsaná tady.
tak v těch prvních hvězdách rozhoduje, že musíte mít všechny reakce, ať už teda chemické nebo ionizační, které se týkají vodíku, kladného a záporného iontu vodíku, elektronu, helia, jednou ionizovaného, dvakrát ionizovaného helia a taky H2 a H2+. A chtěl jsem tady jednak napsat ty základní reakce, to je prostě rekombinace, potažmo ionizace vodíku, která se zdá tady velice důležitá. To vlastně zase dobře nafazuje na tu první přednášku, kde se pojednávalo o tom okamžiku rekombinace. My jsme teďka ve stavu, kdy je vesmír vesměs neutrální kompletně. To vlastně je pak otázkou, jestli máme říkat, že se vesmír jako zrodil plazmatický, protože on se vlastně jako dostal komplet do neutrálního stavu. Jo? Smazáno, zavřeno, zavřený krám, jo? Prostě neutrální vesmír byl. To, že je dneska v tom plazmatickém stavu, to je něco jiného. Jo? To prostě nějaká jako jiná věc. Velice důležitá se ukázala tahle ta interakce, tříšťásticová rekombinace, kdy vlastně tenhle ten jeden vodíkový atom odnáší přebytečnou hybnost, tak to se v těch pozdějších fázích, které právě určují, jestli hvězda vznikne nebo nevznikne, tak je jedna z nejdůležitějších reakcí. Tak, potom musíme mít tam samozřejmě přenos záření, v tomto případě se použila optická tenká aproximace, musíte zohlednit přechody atomární a molekulární čáry, Comptonův rozptyl na elektronech. Taky dneska už sice kosmické mikrovlnné pozadí je nějaká mikrovlná ta, ale tehdy bylo energetičtější a zase je důležité ho tam zohlednit. No a zdůrazňuju, že to, jestli to bude kolabovat nebo ne, záleží na tom, jak to chladíte. Jo. Strašně citlivě to závisí na tom, jestli třeba jsou tam jenom atomy, anebo už i molekuly. Zrovna tahleta molekula, tahleta H2 je extrémně důležitá, protože v molekule máte atomy, které nejsou takhle osamocené, ale mohou vibrovat anebo rotovat. A tyhle ty dva pohyby, tyhle ty dva kvantové jako pohyby, umožní vytvářet záření, fotony, tím, že prostě ten vibrační stav přejde do nějakého nižšího stavu, kde to vibruje méně a odejde mikrovlnný foton. Stejně tak s těmi rotačními přechody. Tam ty deexcitace z rotačních přechodů jsou spíše v rádiové oblasti, tak zase těmi rádiovými fotony se můžete ochladit a když chladíte, tak kolabujete. Protože v tom plynu není tak velký tlak, když ho ochladíte. Tak zdá se, podle těch simulací, že to probíhalo takto. Ty počáteční fluktuace hustoty chladné temné hmoty vedly k těm prvotním zhluku, o kterých jsme mluvili jako o našich počátečních podmínkách. Pak jsou tam ty rovibrační přechody, jsme v příliš chladné, jako v příliš chladném období, takže nějaké elektronové přechody nás nezajímají, opravdu závisí na těch rotačních vibračních. Pak se ten plyn nalije do potenciálové jámy, vznikne objekt, kterému říkáme pregalaktický, ale on to vlastně jako není zárodek galaxie. To je jako něco, co vzniklo před galaxiemi. Žádné galaxie ještě neexistovaly. Možná v tom dnešním vesmíru, kdybychom si ho chtěli představit, tak by jeho obdobou byl velký molekulární mrak. V něm obvykle v těch simulacích vzniká fragment o velikosti asi 100 hmotností Slunce a uvnitř toho fragmentu jedno jádro o hmotnosti jedno Slunce. A to ještě jako není hotovo, to ještě není hotová hvězda, ještě prostě to padá. Hvězda je hotová, až když to přestane padat. Tak tady ten pád pokračuje neustále přes akreční disk a na tomhletom zárodku, takovém tom protostelárním jádru, tak se nabalí potom ta výsledná hvězda. Ta hvězda potom, to už bohužel v této simulaci postihnout nešlo, se zahřeje, ale to je přirozená vlastnost kolapsu, protože vždycky, když skolabujete, můžete vyzkoušet i sami, že prostě takhle skolabujete, tak vám to třeskne vlastně samo o sebe a ono teda tady u toho experimentu, jestli si ho chcete vyzkoušet, klidně můžete. Musíte ale pořádně, jo, aby to bylo cítit. Tak prostě takhle, ale musíte si odmyslet tu bolest. Na to nezáleží, jo. Záleží na tom, jak se vám tam uvolní teplo, jo, v té druhé fázi. Tak tohleto teplo potom ohřeje ten plyn, tu samotnou hvězdu. Ten okolní molekulární oblak, ten je potom většinou ohřívaný UV zářením té hvězdy, kdy se tam vlastně rozšiřuje taková horká bublina a díky tomuhle vznikne jenom jedna hvězda na jeden pregalaktický objekt. Tady to vidíme v reálu, jak to vypadá.
Nahoře vidíme takový kosmologický kontext. Začínáme někde u z rovná se 100 a pokračujeme asi k z rovná se 18, kde ta simulace už musela být zastavená, protože už to bylo příliš opticky tlusté a ten model nebyl tak dobrý na to, aby s tím mohli počítat. A tady na té dolní sekvenci, tak vidíme, teda takhle, v tomto pořadí, vidíme, jak vypadá detail toho objektu. Vidíme, že tam, kde se kříží taková ta vlákna temné hmoty, tak tam se koncentruje i ta baryonická látka, vznikají takové jako nejdřív lineární struktury a v kříženích těch vláken je právě ten GMC. A uvnitř toho GMC, když ho zazoomujete až na tu největší možnou úroveň, tak tady vidíte objekt, který akretuje skrz akreční disk. Jo. Čili zdá se, že by to takhle mohlo fungovat, aspoň podle simulací. Tady vidíme ještě jeden obrázek, kde je ukázáno, jaká je hmotnost a za jak dlouho ta hmotnost byla schopná akretovat. Myslím teda hmotnost plynu vymezenou nějakou sférou. A vidíme tady, že jednak je tam nějaké to protostelární jádro, asi tady 10 na 0 a tady je asi 10 na 3, 10 na 2, 10 na 3, to je ten fragment toho oblaku. Čili ze simulací se zdá, že by něco takového mělo vzniknout a teď je důležité vysvětlit, proč vznikají, tady je jenom teda zopakování toho, co jsem říkal, ale teď je důležité vysvětlit, proč nevznikly hvězdy málo hmotné. A to právě závisí na tom chlazení. My teďka vlastně chladíme způsobem, který se dá nazvat chemotermální nestabilita. To znamená, když zahustíte ten oblak, tak je víc šancí na tu tříčásticovou rekombinaci, že? Vznikne vám víc molekul H2. Jenomže víc molekul H2 znamená, že to budete víc chladit. A o to snadnější potom je ten, aby převládly gravitační síly. Takže to by mělo vést ke kolapsu. A protože takhle by měl ten oblak klidně fragmentovat na ještě menší a menší kousky, tak to nenastane, protože jsou proto tři důvody. Jednak v tom oblaku vznikají zvukové vlny, a každá zvuková vlna, že jo, která se šíří prostorem, tak může tu hmotu rozprostřít, prostě jí jako hustotní vlnu jí odvést někam jinam, tu hmotu. Tak ty zvukové vlny tady hrají roli. Potom, když to prostředí se stane opticky husté, no tak samozřejmě už nechladíte. Nechladíte, nekolabujete. Jo? A třetí důvod je, že když teda spotřebujete už všechen vodík a už není kde brát ty vodíkové atomy, no tak skončí tato chemotermální nestabilita, vy ji prostě zarazíte. A zdá se, že to zaražení, ten konec, je někde na těch 60 hmotnostech Slunce, které jsme zmiňovali na začátku. Pro astrofyziky je vždycky důležité říct, když kolabujete, co se děje s momentem hybnosti. To jest, co se děje jako s obíháním případným. Protože tohohle momentu hybnosti se nedá zbavit. To je věc, která ve fyzice, jako kterou nemůžete disipovat. To můžete ve vesmíru jenom přemístit. Čili kdybychom měli oblak, který by na začátku rychle rotoval, no tak není možné, aby jako skolaboval. To nejde. Momentu se nemůžete zbavit a nemůžete mít hvězdu, která se točí nad světelnou rychlostí. To je nesmysl, že ano. Tak proto se už na začátku ten mechanismus funguje zvlášť pro ty oblaky, které mají malý ten moment hybnosti. Náhodou ve vesmíru vznikly tak, že se otáčejí pomalu. Tak to je první jako vysvětlení, proč, co se děje s momentem hybnosti. A druhé vysvětlení bude pěkně vidět tady na tom obrázku následujícím, já ho už ukážu. Pak se sem ještě vrátím. Říkáme tomu nadzvuková turbulence, kterou tady vidíme na tom výřezu ze simulace. Tady je barevně vyneseno Machovo číslo. Vidíme tady krychličku, nebo teda řez krychličkou, o rozměru asi 40 kiloparseků. A vidíme tam vlastně jev, který se trošku podobá tomu, co se takhle děje ve flašce, když ji otočíte, že prostě ji vezmete. A já ji teda zkusím rychle otočit. Tak ta voda, když se dostane nahoru, tak se okamžitě propadne dolů. Jo? Protože je hustá proti tomu plynu, který je tady. Tak ještě to ukážu jednou. Já bych to teda správně bych to měl udělat nějak ve stavu bez tíže, jo? Respektive bych to potřeboval
Takhle, ve stavu bez tíže to nefunguje, jo? Ale potřeboval bych, aby se to netočilo takhle. Tak já to zkusím takhle nějak jako vyhodit. A když to chytím, tak začne působit vlastně gravitace, jo? Až ve chvíli, kdy to chytím, tak v tu chvíli tam ta voda se propadne. Když to takhle nahoru vyhodím, vidíte, tak tam nahoře ta voda normálně visela. Jo, chvilku. A pak teda, když jsem to chytil, tak se propadla dolů. A něco obdobného se děje tady, říkáme tomu Rayleighova Taylorova nestabilita, kdy se ten plyn zahřívá kompresí, ale okolo na něj padá ten chladný okolní plyn. Takže ten horký se potom dere ven skrz ten padající chladný a vzniká turbulence. A ta turbulence nám pomáhá v přenášení momentu hybnosti tak, že když tady vznikne nějaký vír, tak samozřejmě v tom víru má něco větší moment hybnosti a něco menší moment hybnosti. Prostě se to točí, že jo? Takže tohle má třeba kladný, tohle má záporný a tady někde může být i něco, co má nulový moment hybnosti. A v těch simulacích jim vychází, že to, co má malý moment hybnosti, tak může padat dovnitř. A to, co má velký, tak odletí ven. Tak tady ta, to říct, nadzvuková turbulence nám tady řeší i problém s momentem hybnosti. No, už je z toho trochu i vidět, jo, že ten vznik prvních hvězd je něco úplně jiného, než vznik dnešních hvězd. Úplně jako, sice používáte stejné rovnice, ale v nich prostě hrají roli úplně jiné fyzikální procesy, jo? Jiné procesy jsou důležité. Tak především u dnešních hvězd je ten zásadní rozdíl v tom, že existuje prach. Protože prach, jako makroskopické zrníčko, může vyzařovat na všech možných vlnových délkách, není to kvantový systém, a tím pádem uchladíte ten oblak mnohem víc, a on může mnohem víc fragmentovat. Takže pak dokonce jsou tam takové fáze ve vzniku těch hvězd, kdy to skoro volně padá. Protože je to tak chladné díky prachu, že v podstatě volně padáte, ho nebrání vám v tom nějaký horký plyn. Tyhle ty poznámky vynecháme a taky se to liší v tom, že neexistují jiné hvězdy, které by vás mohly rušit nějakým svým zářením nebo svým vznikem, to jste vlastně izolováni v tom vesmíru. Ani nejsou žádné energetické kosmické paprsky, celkově ta ionizace je nízká až nulová na tom začátku. A taky, když nemáte ionizovaný plyn, ale spíš neutrální, tak vám ani nevadí žádná magnetická pole. Normálně, když máte částečně ionizované plazma, třeba představte si tady před námi nějaký oblak, a teďka skrz to plazma by šlo magnetické pole, které by bylo tamto navázané na něco a tady na něco, tak pokud byste chtěli skolabovat, tak byste museli stlačit tyto magnetické pole. Jo? Což bývá jako proces, který brání v dnešním vesmíru gravitačnímu kolapsu. Tady tomu nebrání nic, protože ionizace je mizivá. Tak, tím jsem se snažil vysvětlit, proč je tam ta dolní mez, těch 60 hmotností Slunce. Ale pojďme se teďka podívat na horní mez. Horní mez nás teda vzniká asi z pěti důvodů, jestli jsem je teda všechny správně si přečetl a vyhledal. Tak první je fotodisociace, protože molekula nemůže přežít příliš vysoké teploty a okolo 1000-2000 kelvinů se začne rozpadat. Tak to pak zase zabíjí chlazení. Pak byste sice mohli chladit vodíkem, pokud byste překročili teplotu asi 10 na, řádově 10 na čtvrtou kelvinu, ale tím bohužel zase vzniká příliš energetické záření z těch elektronových přechodů v atomu vodíku a můžete v některých směrech byste klidně tu akreci, tu padající látku, mohli nasměrovat ven a vznikla by tím dekrece. Opak jako vzniku hvězd. No, potom, to už jsem zmiňoval, že může dojít ke vzniku oblasti H2 v tom okolí toho objektu. Pak ten akreční disk může být postižen samotnou hvězdou, tomu říkáme fotoevaporace, kdy ten disk postupně se vlastně tím hvězdným větrem nebo v energetickým zářením prostě odfoukne a zmizí. A nakonec tady zmiňuju ještě nestabilitu, která platí, která to omezuje na té úplně nejvyšší mezi, které se dá říct fotodezintegrační, kdy ty fotony gamma by, to se týká teda hlavně současného vesmíru, ne těch prvotních hvězd, kde nejsou těžší prvky, ale pokud disociujete těžká atomová jádra, tak tím vlastně ubíráte ty nejenergetičtější fotony a
ubíráte na tlaku záření a gradientu tlaku záření. Tím vlastně ty nejhmotnější hvězdy v současném vesmíru díky tomu kolabují do černých děr. Tak. Tady to vidíme ještě jednou. A myslím, že nás to přivádí k tomu, jak je strašně důležité, a myslím, že tu bude věc, o které bude mluvit Richard Winch, když bude mluvit o hvězdokupách, tomu není vyhnutí, důležité je započíst to, jak ta hvězdná tvorba ovlivňuje okolí. To je naprosto jako zásadní věc i tady. Tady vidíme podobnou simulaci, už je to jenom pro kontext, a vidíme tady, jak třeba rychle postupuje akrece v závislosti na vaší hmotnosti, rychlost akrece na svislé ose a hmotnost na vodorovné ose. A vidíme tady, jak velký rozdíl je, když jako nezapočtete tu zpětnou vazbu na okolí a jak to vypadá, když ji započtete. Tadyhle to je kvůli tomu, že zahříváte okolní plyn a tady kvůli tomu, že vypařujete ten váš disk. Je jasné, že tady je nějaká horní hranice, nad kterou ty hvězdy vzniknout nemůžou. Na tomhle obrázku je to vizualizováno ještě jednou, kde vidíme přímo ty bubliny, které vznikají po těch prvních hvězdách a které nějakým způsobem postihují okolí. Ale pozor, ještě to není obohacení okolí těžšími prvky. Jo? To je teprve jako prvotní vznik prvních hvězd a oni to svoje okolí nejdřív postihnou jenom ionizujícím zářením. To není žádné obohacení o těžší prvky. A to je důvod, proč se vlastně v literatuře dneska vyskytuje nejenom populace 3, ale rozlišuje se populace 3.1 a populace 3.2, která by měla vzniknout z plynu, který by měl mít nulové Z, ale už byl nějak postižen tím ionizujícím zářením. Obvyklý takový výsledek je, že ty druhé hvězdy, POP 3.2, tak vzniknou asi o 100 milionů let později než ta POP 3.1. Prostě ten kolaps tím zabrzdíte a když ten plyn zahřejete, tak není prostě možno, aby vznikly. A poznámky zase vynecháme kvůli úspoře času, ale zase tady ještě, abychom navázali na nějaká další témata, jenom zmíním, že všechno, co jsme teďka zmiňovali, se odehrálo před vznikem prvních galaxií v těch pregalaktických objektech. A ty pregalaktické objekty zase zanikly, nicméně nám zanechaly vlastně nějaké počáteční podmínky pro vznik galaxií, jo, které budou muset být postavené na vlastně takovémhle vesmíru, který už je z velké části ionizovaný právě těmi UV fotony horkých hvězd populace 3. Tady je takový jako jenom řádový výpočet z Fryera et al. 2001, který říká, že na to, abyste ionizovali celý vesmír, tak vlastně jako není potřeba toho ani nějak jako mnoho. Na to, abyste kompletně baryonickou hmotu ionizovali, tak potřebujete, aby od setiny procenta až po 1% hmoty bylo někdy uvnitř těch hvězd populace 3, když každá hvězda má asi 10 na druhou 100 hmotností Slunce a v dnešní typické galaxii asi 10 na 11 hvězd, tak pro představu, jo, kdybychom si teda představili nějakou dnešní galaxii, tak v té by muselo být 10 na čtvrtou až 10 na sedmou hvězd takovéhleho typu, abyste ten vesmír z té jako chladné, neionizovaného stavu zvedli do té dnešní ionizace. To je málo. Jo? Nicméně ty galaxie jako tehdy neexistovaly. Ještě. Věc, která je extrémně důležitá, že vlastně tenhle proces změnil celý vesmír, to je naznačeno tady, data z družice Planck, o kterých už byla řeč, a z nich odvozený průběh reionizace vesmíru v závislosti na redshiftu, na červeném posuvu. Tohle ty modré oblasti, to jsou právě výsledky z Plancku a tyhle ty další červené, to jsou z jiných měření. Tady nás nejvíc omezují měření kvasarů, která říkají, že ta reionizace musela skončit před redshiftem 6 a to museli do těch dat z Plancku dokonce vložit jako předpoklad, jo, že aby neodporovali tadyhle těm datům z kvasarů. Čili vidíme, že ta reionizace byla poměrně jako rychle vyřízená mezi redshiftem 6 až 8, možná teda 6 až 9 tady těch fázích a před Z rovná se 10 zřejmě se nic nedělo. Aspoň takhle to vypadá podle dat změření družice Planck, ale je potřeba zase přiznat, že to měření nebylo úplně úspěšné. Pan Kulhánek už jednou zmiňoval, že už se několikrát revidovalo, kdy ta reionizace byla. Problém je v tom,
že tady před tou galaxií je prachové popředí a je strašně těžké ho odečíst. A taky trpí to měření průsakem, že když měříte intenzitu, tak vždycky při jakémkoliv frekvenčním měření je tam nějaký průsak. Jo? A tady to prosakuje z měření intenzity do měření těch stokesových parametrů měřících polarizaci a tomuhle není vyhnutí. Tak dneska už snad teda je tohleto opraveno, už je ten průsak pod kontrolou, ale tak tomuhle měření snad už můžeme konečně věřit. Ale bohužel ty problémy taky můžou za to, že se nepodařilo nijak změřit průběh rajonizace. Jo. Tady to rajonizování mohlo proběhnout třeba takhle po skoku, na toto měření není citlivé. Jediné, co jsme schopni měřit, je kolik volných elektronů máme podél vzorného paprsku a jestli ty volné elektrony jsou tady, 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 to je v podstatě jedno. Jo. Takže proto to bohužel tohleto měření selhalo a zdá se, že z dat družice Planck to asi nepůjde jen tak dostat. I když to bylo jako jeden z úmyslů, jak posoudit průběh ionizace. Tak, než přejdeme k zániku hvězd, tak jsem, to nebudem nějak pitvat tohle, ale chtěl jsem si sám trochu před tou přednáškou ujasnit, jaké rovnice vlastně potřebujete pro to, abyste mohli popsat zánik hvězd populace 3. Tak, já jsem jako takovou prerekvizitu tady sepsal rovnice, které používáme v takovém běžném, každodenním hvězdném vývoji. Jsou to nahoře rovnice kontinuity, hydrostatická rovnováha, tady tepelná rovnováha. A pak máme dva způsoby přenosu energie, jednak zářivou difuzí, tady konvekcí. Pak musíme započít změny abundancí prvků, jako vodíku, helia a kovů. Nějaké konvektivní promíchávání v té hvězdě a tady máme stavovou rovnici pro hvězdy. Čili jak vidíte, to jsou rovnice poměrně jednoduché, jsou to diferenciální rovnice prvního řádu pro neznámé funkce, konkrétně poloměr R, tlak P, zářivý výkon skrz kouly LR a teplotu T. Jo? V principu, když nějak rozumně seženete počáteční a okrajové podmínky, tak není problém je numericky spočítat a vyřešit. Jo? No, všichni vědí, jak by to diskretizovali a jak by postupovali. Nicméně, pro ten normální vývoj byste mohli třeba napočítat takovéhle H-diagramy. Já je teď přeskočím, protože jsem se spíš chtěl věnovat těm hvězdám populace 3, ale jenom si na nich všimněte, je to obyčejný H-diagram. Teplota takhle doleva, zářivý výkon takhle nahoru. A jenom si všimněte, že už mezi Z1 tisícina a Z0,02, to je jako pro slunce, pro chemické složení slunce, tak je tady dost podstatný rozdíl. Jo? Prostě to jsme tady někde úplně jinde, o celou spektrální třídu někde vedle. Jo? Největší rozdíly jsou třeba tady, potom pro ty vyvinuté hvězdy, ty, které jsou s nízkou metalicitou, tak mají v období, kdy jsou vyvinuté hvězdy, kdy jsou jako červení obři, tak dělají takové velice výrazné kličky, které tady nevidíme. Čili jasné, že chemické složení musí tu stavbu hvězd velice ovlivnit. Nicméně pro hvězdy populace 3 potřebujeme tyhle rovnice. Mají úplně příšerný název. GRNRHD. Tak klingonsky, ale znamená to obecně relativistické rovnice zahrnující přenos energie neutriny, zářením a samozřejmě tu hydrodynamiku. Tak v takové kompaktní podobě se rovnice hydrodynamické vlastně dají zapsat takhle, pokud je napíšeme bez zdrojů, tak vlastně tenzor energie a hybnosti má mít nulovou kovariantní divergenci. Když to je bez zdrojů, to znamená, že tady na pravé straně jako nejsou žádné příspěvky, tak je tam nula. A znamená to tolik, jo, že když se v tom prostředí nic neděje, tak se místo od místa ta energie a hybnost, nebo ten celý tenzor, tak se mění jenom díky tomu, že je nějak zakřivený prostoročas. Jo? Že samozřejmě, když se ten prostoročas tady jeví takhle, no tak musí tomu odpovídajícím způsobem i klesnout energie a hybnost. Proto používáme ty kovariantní derivace tady. No ale jak to teda vypadá konkrétně, jsem se ptal. Tak jsem se podíval do Millera et al. 2010 a musím teda přiznat, že jsem se zděsil.
protože ty rovnice jsou strašné, jako strašně dlouhé. A o to víc jsem vám je chtěl ukázat, teda, jak vypadají. Za tohohle předpokladu jsou zkonstruované. Využívají formulaci obecné relativity, která se nazývá Arnovitův, Deserův, Misnerův formalismus, který si tu metriku prostoročasu, takhle jako obecně zapsanou, tak si ji zapíše takhle a my potom v těch rovnicích uvidíme tyhle ty alfy, tyhle ty gammy IE a tyhle ty bety jako metrické koeficienty, které nám charakterizují to, jak je zakřivený prostoročas na různých místech. Jsou to rovnice speciálně pro tady ten případ vytvořené, nejsou nějak obecně platné, a to proto, že ten prostoročas je v limitě plochý. Když jste daleko od vašeho místa zájmu, tak tam předpokládáte, že ten prostoročas jde do plocha. Jo? To je právě pro hvězdy, že jo, kde se uvnitř děje něco důležitého, ale tam někde v okolním vesmíru už nás to vůbec nezajímá, tak je to přesně ten způsob, který potřebujeme zápisu. A ty rovnice vypadají teda takhle. Nahoře je jenom zapakovaná ta metrika, pak je tam použitá nějaká třírychlost, Lorentzův faktor. Pak tam jsou normálně hustoty, další veličiny. Tohle jsou ty hydrodynamické rovnice, akorát rozepsané do všech koeficientů, včetně těch teda metrických, které do toho vstupují. Ty vznikají s tou kovariantní derivací. Tak, další rovnice jsou tady. Musíme totiž použít taky zachování Leptonového čísla, tam nahoře. Podobně tady je dokonce celá sada rovnic, zvlášť pro protony, neutrony, alfa částice a těžší atomy. To je ta druhá rovnice, číslo 9. Pak tohle jsou rovnice pro metrické koeficienty, tyhle ty 10 až 12, ty vlastně vyplývají z Einsteinových rovnic pole. Tak ty musíme splnit, abychom prostě splňovali obecnou relativitu. Pak tady do těch rovnic musíme, že potřebujeme tady na pravé straně, že ty Einsteinové rovnice mají na pravé straně ten tenzor energie a hybnosti, tak potřebujeme výrazy pro to, jak spočítat energii a hybnost těch entit, které máme v našem modelu. Nás zajímají hlavně baryony, nebo temná látka, to už tady ale moc velkou roli nehraje tady v těchto těch aplikacích, a neutrína, ta jsou pro nás úplně zásadní. No a teďka ta neutrína, tak ta jsou popsaná tady tou rovnicí a potom ještě touhletou rovnicí. To už se sem ani nevejde, to už jsem musel zmenšit tu rovnici dokonce, jak se sem vešla. Vypadá to hrozivě, jo? Ale uvědomme si, že tady v těch rovnicích není nic jako převratného, jo? Není tam nic jako zázračného. V těch rovnicích totiž je potřeba zohlednit tohle. Kdybychom řešili přenos neutríny, jo, tak správně bychom měli použít intenzitu neutrin. To znamená, že v různých místech bychom měli monitorovat, kolik neutrin jde tímhletím směrem, kolik tímhletím, kolik tímhletím a ještě v jakých energiích ty neutrina jsou. No jo, ale to bychom tu třírozměrnou simulaci, jak jsem ukazoval na začátku ty krychle, už měli jako pětirozměrné. Nebo šestirozměrné, kdybychom to měli monochromatické. To by bylo naprosto nespočítatelné. A proto se namísto té intenzity, která velice detailně popisuje, jakým směrem kdo jdou jaká neutrina, tak si použijí jenom momenty, spočítané tam z té vrchní rovnice, kdy prostě jenom přeintegrujete intenzitu přes kosinus úhlu. A to jsou ty J, H, K, L, které vystupují v těch následných rovnicích. Takže vlastně neříkáte, jaká je intenzita, ale vy říkáte, jaká je hustota toho pole, to je ten první moment. Jaký je tok v tom poli, to je druhý moment, a případně používáte třetí moment, jaká je anizotropie toho toku. Jo, jak je. Takže není to nic jako překvapivého. Akorát samozřejmě, když tu intenzitu takhle rozsekáte na tři komponenty, no tak potom v těch rovnicích máte vždycky těch jako členů víc, ale vyhráli jste, protože jste ubrali dva prostorové rozměry, jo, pro tyhle ty směry neutrin. Takže za cenu komplikace rovnic, ale zároveň jejich obrovského zjednodušení. To, co tady není vypsané a to, co jsem vlastně ani nedohledal, už jsem to hledal mnoho hodin a už jsem pak jako padnul mrtev na klávesnici, tak jsou srážkové členy, které právě zajišťují interakci mezi neutriny a baryonickou látkou, tak ty tady nejsou specifikované, jsou tam jenom symbolicky naznačené. Takže ty tam chybějí, ty srážkové integrály, pak tam chybí stavová rovnice, chybí tam opacity neutrin, ani, a myslím, že ti autoři, ten Miller et al., tak ani nepoužívají oscilace neutrin zatím. Tak s touhle výhradou bych vám teď rád ukázal zánik nějaké hvězdy, jak vypadá jako sofistikovaně spočítaný. Používají proto program, který se jmenuje Vertex Coconut. Když
přeložím do češtiny, tak to zní jako ubíhající kokos. Takový trochu podivný název, jo? Na to, jak je to sofistikovaný kód, tak mají, myslím, poměrně hloupý název. Ale z toho modelu vychází tohle, že když vznikne kompaktní neutronová hvězda, která tam je naznačená tím zeleným objektem, a dojde k odrazu rázové vlny, tak potom v okolí vznikne turbulentní prostředí, které je natolik husté, že tam jsou naprosto zásadní interakce mezi látkou a neutriny. To je zásadní. A dokonce všechna neutrina z té neutronové hvězdy, z té zelené uprostřed, tak se termalizují v té látce. Jo? Nejsou to ta původní neutrina, která vznikla slabou interakcí P plus E za vzniku neutrina nebo antineutrina a teda vzniká, že tady tím neutron plus neutrino. Tak tahle ta vlastně zaniknou a jsou vyzářená později znovu jiná termalizovaná neutrina. A pro pochopení tady toho, tady té sekvence, jsem si tady připravil ještě jeden pokus, který teda většinou končí tak, že je tady hrozný nepořádek, jo, ale snad se mi to tenkrát povede. Ti, co sedí v první řadě, tak to nevím, jak dopadne, ale zkusíme to. To, co jinak na těch simulacích je vidět, je pohyb té horké baryonické tekutiny v takovémhle nějakým způsobem. Říkají tomu sloshing. Co jsou ty color bary? Tam vlevo je radiální rychlost, aby bylo jasné, jestli se to teda vyhazuje nebo akretuje. A vpravo je potom entropie, což je nějaká míra toho, jak je to zahřáté neboli teploty. Tak to, co je na tom obrázku vidět, je, že ta baryonická tekutina často dělá okolo té centrální hvězdy takovýhle nějaký pohyb. Já už jsem to tady rozlil. Takhle to tam nějak jako lavíruje okolo. Jo? A tohle lavírování okolo je nestabilita, které se říká sasy. Ta vzniká tak, že když látka dopadá na tu neutronovou hvězdu, tak přitom vznikají nějaké zvukové vlny. A teďka ty zvukové vlny, když přijdou k rázové vlně, která se z toho centra šíří, tak poruší rozhraní. A na rázové vlně, která má porušené rozhraní, tak vzniká turbulence. To jinak je častý případ, kdybyste si představili třeba mezeru a mezeru nějakou kulovou kruhovou díru, na to by přišla rázová vlna, tak je jasné, že ta rázová vlna může projít jenom tady, za tím kruhovým otvorem, a za tím kruhovým otvorem pak vzniknou velké víry. Tak podobně tady máme obecně porušenou rázovou vlnu, na kterou když dopadají zvukové vlny, tak se ta rázová vlna ještě víc zakřiví, a ta křivá rázová vlna vyšle další turbulentní víry směrem dovnitř, které potom znovu vytvoří další zvukové vlny a ty se znovu šíří ven. A tímhletím takovým jako tam a zpátky, tak vzniká nestabilita sasy, která vlastně stojí za tím, že ta hvězda exploduje. Možná kratičce můžu pustit tenhle ten segment. To je z publikace Hankeho et al. 2013, kde vidíme hvězdu, která už má teda skolabované jádro, už tam vznikla protoneutronová hvězda a na tu protoneutronovou hvězdu neustále padá nějaká látka. Tady to vypadá, že jako na ní nic nepadá, ale v té simulaci padá. A to, co my tady vidíme, je taková ta rázová vlna, která už tam tady vznikla, tady, která se snaží prodrat ven, ale samozřejmě jí v cestě stojí ta akretující látka, ta jí pořád jako snáší dovnitř. Jo? A uvnitř té rázové vlny si všimněte, jak se to potom přelévá tam a zpátky. Jo? Podobně jako v tom talíři se to takhle jako mele okolo, je ten sloshing, který tady vytváří tyhle ty bubliny kvůli tomu, že uvnitř je obrovský tok neutrin, který zahřívá tu baryonickou látku a na konci tam bude ještě jedna epizoda takového přetékání ze strany na stranu. A protože je to takové jako stranově nestabilní, tak nakonec ta exploze je hlavně na jednu stranu. Nebo začne jako exploze na jednu stranu. Stabilní. Já se ještě podívám, jestli na konci nebude nějaká pěkná. Jo, už to,
už tam je takovýhle konec. Tady ta simulace, protože byla 3D, tak nebyla dotažená až teda do té samotné exploze. Jo. To se tou samou simulací nepočítá. No a tím jsme teda u explozí supernov. A je potřeba zdůraznit, že tyhle supernovy z hvězd populace 3 jsou ještě velmi zvláštní tím, že se u nich objevuje mechanismus, který u normálních, těch běžných supernov, vznikajících buď to kolapsem jádra, nebo vznikající jako explodující bílý trpaslík, se nevyskytuje, a to je párová nestabilita. Je to supernova vznikající párovou nestabilitou. Ta vzniká tak, že když máte dostatečně energetické gamma fotony, které by měly energii větší než, nebo srovnatelnou s tím, jako 0,151 megaelektronvoltu, to je klidová energie elektronu, tak můžete vytvořit ze dvou fotonů pár E plus E minus. No a tím ztratíte ty fotony. A protože ve hmotných hvězdách vždycky rozhoduje tlak záření, no, tam vlastně na tlaku plynu nesejde. Tam jsou fotony a to tvoří většinu, 99,9% tlaku je od fotonů. Tak tím vlastně odebíráte tu nejpodstatnější složku. Jo? Vlastně ten materiál děláte měkčí, jak by se tak dalo říct, jako laicky. Jo? Že prostě najednou ten původní materiál, který se bránil tomu stlačování, tak už se nemá jak bránit, protože jste vyprodukovali ty páry. A tím se zkontrahuje, může zkolabovat jádro. A pokud ho zahřejete tím kolapsem, no tak vám, protože tam pořád ještě máte palivo, tak můžete překotně přeměnit kyslík, křemík nebo dusík, teda můžete vlastně přeměnit tyhle ty prvky na těžší a tím uvolníte takovou energii, která překračuje vazebnou energii té hvězdy. Pokud jste tak nějak na hranici, byl jev, který zkoumal právě Woosley a spol. 2017, tak vznikají ty pulzační párové supernovy, které se vykazují mnoho pulzů, víc než jeden puls, který neskončí vlastně, nemusí skončit plnohodnotnou explozí supernovy. Tak to je zhruba pro základní představu o tom, jaké typy supernov můžeme čekat od hvězd populace 1. Kdybychom tady měli sumarizované všechny možné supernovy, ty jsou tady, teda na tomhletom Hegerově diagramu. Tady máme iniciální hmotnost. Supernovy vznikají od asi 9 hmotností Slunce, až tady ten horní limit teda je daný něčím jiným, daný tou tvorbou hvězd. A tady na vertikální ose máme metalicitu. Takže tady jsou ty netknuté hvězdy se Z0 a nahoře máme tady zhruba solární metalicitu, těch 0,02. Tak vidíme, že se ten obraz docela dost proměňuje, jo? My se pohybujeme teďka teda tady, tohle budeme diskutovat, tak tyhle hvězdy nevznikly, tyhle taky ne, jsme až někde tady, kdy mohly vzniknout nějaké hvězdy populace 3. Pokud bychom byli mezi 60 a 100 hmotnostmi Slunce, no tak to bychom měli tady přímý pád do černé díry, podle tady těch Hegerových modelů. Potom mezi 100 a 140 hmotnostmi Slunce by vznikly ty pulzační párové supernovy. A potom nejslibnější pro nás, jako pro lidi, kteří by to rádi pozorovali, je rozsah mezi 140 a 260 hmotnostmi Slunce, protože tady vznikají párové supernovy, při kterých ta hvězda celá exploduje, protože překotně schoří všechno palivo a nevznikne po ní teda žádná černá díra. A tohle, kdyby se pozorovalo, no tak to by bylo prostě... To by byla ta jednotlivá hvězda populace 3, jo, právě zanikající. A už se zdá, že to je skoro tam, ale ještě ne úplně. Prostě tyhle supernovy už se zdá se pozorovaly tak 4, pokud jsem si dobře teda v literatuře všiml. Já tady ukazuju supernovu 2213-1745, která je zřetelně nadsvítivá, jako je v tomhle jako je nenormální, protože prostě měla obrovský výhoz, jo, prostě to odpovídá tomu, že se přitom zničí vlastně celé to jádro. A navíc měla velký rudý posuv. Měla rudý posuv větší než 2. Takže je to opravdu v tom kosmologických vzdálenostech, v tom vzdáleném vesmíru. Zjistila se, myslím, dost jako kuriozním způsobem v tom, že nebyla objevená hned. Jo? Ono objevit něco na rudém posuvu 2 není jednoduché, hrozně slabé. Takže se vzali snímky z přehlídky oblohy dělané dalekohledem CFHT, průměru 4 metry,
ty se za celou sezónu naskládají na sebe, aby člověk získal obrovský signál, a teprve po skončení sezóny jako uvidíte, jestli tam něco bylo nebo ne. Jo? A takhle je tady vidět taková jako trošku jako nepříliš hustá světelná křivka té supernovy, která teda ve špičce měla 24. magnitudu. A pak teda, že s mnohaletým zpožděním, když už máte analyzovaná data, tak poprosíte o pozorovací čas na nějakém dalekohledu, už je úplně po všem. Ale naštěstí nám pomáhá ten velký rudý posuv. Protože díky dilataci času vlastně v tom rest frame, v tom jako klidovém systému té supernovy, neuplynulo tolik času jako nám tady. Jo? Takže i když to bylo se zpožděním 5,2 roku, tak u té supernovy uběhlo jenom 626 dní. Takže tady máme jako pozdní spektrum té supernovy, respektive mateřské galaxie plus supernovy, ale je pozdní a bohužel je na něm příliš mnoho čarkovů. Takže to nemohla být ona. Jo? Ale nějakým takovýmhle způsobem věřím, že se v nejbližší budoucnosti podaří zjistit nějakou supernovu od hvězdy populace 3. Děkuju vám za pozornost. Takže prosím dotazy. Přiznám se, že málo které přednášce jsem slyšel takové hrubové ticho jako teď. Ale já jsem nemlčel. Jo, to není, já přednášející, jo, to je. Prosím. Já bych ti vrátil otázku, kterou si položil ty, akorát v jiný části přednášky, k té simulaci toho výbuchu supernovy. Jak tam vzniká ta nestabilita, o které mluvíš, jak to všechno padá na tu hrotící se neuvědomou hvězdu. To vypadalo jako, že to nerotuje. Proč to nerotuje? Protože já jsem si vždycky myslel, že ty rodící se neutronové hvězdy při těch explozích supernov strašně rychle rotují a ta akrece probíhá vlastně po disku. Museli bychom se ještě podívat jako do těch původních článků, ale já myslím, že tohle jsou nerotující modely. Specificky. Jo? A myslím, že to pánové dělají trošku schválně, protože jednak chtějí porovnat s těmi předchozími jako nerotujícími modely. A zároveň ono, když máš silně rotující model, tak ona z toho příliš často vzniká černá díra. A myslím, že pro pány Woosleyho, Janku, Hegera a spol. To vlastně není zajímavé, protože nemají ten zajímavý remnant a nemají takový výhoz, jako když vznikne neutronová hvězda. Jo? Takže možná i zatím takovýhle kontext, že oni, když se snaží o co největší výhoz, o co největší explozi, tak spíš se soustředí na ty nerotující hvězdy. Pominu to, že ty rotující simulace jsou obtížnější obecně. Já se dostám trošku mimo mísu. Proč při modelech normálních hvězd není potřeba brát v úvahu temnou hmotu? No, asi bude jednoduchá odpověď. Jo, ta odpověď je jednoduchá, jako taková obecná kosmologická, jako v tom, jak je to samozřejmě velice jako trefný dotaz, velice k věci. Prostě zásadní důvod je ten, že baryonická látka interaguje elektromagneticky. To znamená, že může vyzářit fotony, to znamená, že může se ochladit, což znamená, že může skolabovat. A my jsme toho tady exemplárním příkladem. Jo? My máme vlastně tak velkou hustotu té baryonické látky, která úplně přebíjí jakoukoliv hustotu té temné hmoty. Dokonce to je obráceně. Jako tady baryonická hmota přitahuje tu temnou. Jo, jestli je někde ve vesmíru koncentrace temné hmoty velká, tak je to tady, v jádru Jupitera nebo uvnitř Slunce. Jo, to jsou největší koncentrace temné látky. Protože ona sama jako už se víc sama sebe nepřitáhne. Nemá se jak ochladit. To znamená, když měla na začátku nějakou kinetiku, kdyby měla podobu nějakých částic, jo, a ty částice měly na začátku nějaké rychlosti, tak furt ty rychlosti prostě budou takové. Jo. Jediná teda interakce, která v té látce asi probíhá jako vzájemná nebo s tou naší látkou, je slabá interakce, ale to se zdá, že je příliš s malým účinným průřezem na to, aby mohla nějak ovlivnit velkoškálovou strukturu té látky, která je určená hlavně gravitačně. Čili vlastně proto, jo, že tady ta baryonická látka přebíjí všecko. Je možné, že teda ve vnějších částech galaxie už je potenciál určen hlavně v halu, že jo, je určen hlavně temnou látkou. Tak je možné, že kdybyste studovali nějaký rozlehlý objekt v halu,
třeba nějaký zbloudilý velký molekulový oblak, tak jeho kolaps, jo, by byl určen tím, jaké slapové síly z té temné látky na něj působí. Ale nevím, Richarde, jestli jsi něco takového neviděl, že by se muselo zohlednit. Jo, většinou teda tvorba hvězd probíhá v galaktické rovině, v disku, tam, kde ještě jako nepřevažuje ta temná látka. A mnohem větší jsou ty lokální gradienty od těch oblaků plynu, od těch zhustků plynu, takže nějaké pozvolné gradienty té temné hmoty netrápí nikoho. Děkuju. Takže prosím. Při výbuchu supernovy, jak dlouho trvá ten neutrinový proces? To, co tady vlastně i pokrývá ta simulace, neřekl časovou škálu, přesně trefný dotaz prostě, tohle je situace 250 milisekund po, oni to počítají obvykle od odrazu té první rázové vlny, jako od vzniku té první rázové vlny. Takže dohromady, kdybyste, záleží na tom, kdy to chcete ukončit, tu simulaci, ale to, co simulují, je tak sekunda. Jedna. Trvá jim teda ten výpočet jedné sekundy, jim trvá zhruba 3 měsíce na asi 50 tisících procesorech. Takže jako toho strojového času je tam... Strojový čas už je skoro bych řekl tak dlouhý jako vývoj hvězd. Jo. By se jako pronásobilo tím počtem procesorů, tak už jsme tam. Jako. Ale na to je jinak expert tady Richard. Tady taky schopen spotřebovat strojový čas odpovídající stáří vesmíru, bych tak řekl. Dobře, takže další dotazy nejsou, takže bych ještě jednou klikli. Já se zeptám, co byste řekli, kdyby byl objeven asteroid, který má výstřednost 1,19? Jaký by to byl? Flašku šampaňské. Co byste o něm řekli? Pan Zahálka byl o něm. Excentricita 1,19. Prosím. Mezihvězdný původ. Výborně, tak. Takový asteroid byl objeven 19. října projektem Banstars na observatoři Halley a Kalla na Havajských ostrovech. A je na něm zajímavý to, ale to je logický, že je poměrně nedaleko Země, asi 20 milionů kilometrů, protože je malej, udává, ono se neví albedo, takže se udává 100 až 400 metrů, asi ta velikost by byla odhadovaná. A zřejmě to přelomový okamžik, takže jsme svědci nejenom v kosmologii důležitého objevu. A není to jenom proto, že zrychluje území? Není to proto. Opravdu? Já bych první věc, která by mě napadla, no, je kvůli tomu, že prolítává blízko Země. Dráha má velice vysoký sklon, takže on přilí do sluneční soustavy víceméně, no ne od pólu, ale mimo rovinu planet a nyní otočil a míří ven. Kdo čet pánu Hlas, nebo ještě druhý od Clarka, jedna z sci-fi. To já Rámu samozřejmě znám. Jako tam se řeší tyhle ty problémy, že to vlastně nakonec, to ovšem neříkám tady, že to nebyl asteroid, ale že to byla mezihvězdná sonda. Prosím. Pardon, já myslím, že jistě ta excentricita hraje roli, ale hlavně asi nejdůležitější je rychlost. Že? No, tak jistě, no, ale to vlastně souvisí. Takže to jakoby je do debaty, že ta rychlost jednoznačně vypovídá o mezihvězdě. Já vím, že v jedných knížce snad Plavec komety a meteory se píše, že ty komety, které mají hyperbolické dráhy, tak nemají žádná výstřednost 1,2 ani 1,02, ale 1,00 a pak nějaký numera. Jo, a jinak ale nejjednodušší Okamovo vysvětlení by bylo, že to je chyba astrometrie pan Starso na férovku. Ale říkám, zná se, ono to už několik dní, to myslím bylo objevení 19. Mají krátkej oblouk. Takže, no, tak už stačí dneska. Takže můžeme jít na kávce. Se ještě musím podívat.